Nacházíme se na krásném místě, lázeňském, zámeckém prostředí, ideální počasí pro ochutnávku vína. Nacházíme se na naturálním festivalu Jiřího z Poděbrad, který se zaměřuje na naturální a ekologická vína a na ekologické produkty ve farmářství. Mám tady předního českého odborníka na naturální vína, pana Jaroslava Osičku. Chtěl bych se ho zeptat, co znamenají vůbec pojem naturální vína? Tak zjednodušeně řečeno, je to vlastně nepoužívání chemie jak ve vinici, tak ve sklepě. Ty produkty jsou tím pádem naturální. Dá se říct asi tak, že réva je úžasná rostlina, která dokáže akumulovat energii z vesmíru do svého hroznu a z toho hroznu přechází do vína. A každá chemie bere část této energie. Takže naturální víno znamená pít energii vesmíru. Tak jsme ve stručnosti slyšeli, co znamená naturální víno a proč ho pít. Dále bych se vás, pane Osička, zeptal, co vás k nám zaválo do středočeského města lázeňského Poděbrady? Tak za prvé pozvání, které se rád přijal, za druhé zvědavost, kterou tedy jsem naplnil přítomností. Ano, děkuju. A úplně poslední otázka, jak se vám u nás líbí v Poděbradech? No tak já jsem tady poprvé a je to hezký městečko, zatím se s ním seznamuji, doufám, že bude příležitost ještě si to projít celé. Jsme u našeho oblíbeného stánku s biologickou kávou z Luna Café. V čem spočívá umění kavárníka? Tak určitě to umění je o tom připravit správnou kávu za každý situace vlastně. Nedělat s tom nějaký velký kompromisy, vycházet samozřejmě z toho vystříc, ale k té kávě mít vztah, vědět, odkud se bere, kde je pěstovaná, to pražení, aby byla čerstvá. To jsou takové hlavní zásady pro to. Děkuju. Ještě se zeptám, jste dovozcem ekologické kávy, v čem se liší ekologická káva od kávy klasické konvenční? Tak samozřejmě i jako u potravin je tomu tak, že ta ekologická káva je pěstovaná stylem bez přidávání různých pesticidů a různých podpůrných látek. A my máme teda exkluzivní dovoz etiopské kávy, která je ještě specifická tím, že ty kávovníky pochází z pralesa přímo, že to není nikde na plantáži, ale je to přirozený mikroklima vlastně pro tu kávu, takže je to zastíněný pralesem. Nacházíme se v horní části expozice naturálního festivalu v Poděbradech. Horní část tvoří to nejlepší podle mého názoru z festivalu a to jsou vína, konkrétně naturální vína. Naleznete zde různé styly vín, ať už bílá, červená, šumivá nebo vína, která jsou dělaná bez síry. Máme zde zastoupení konkrétně z Čech, a to vinné sklepy Kutná Hora, nebo zastoupení z oblasti Znojemska v podobě Dobré Vinice, z oblasti Velkých Pavlovic, z oblasti Velkých Bílovic, ale máme zde také vína ze zahraničí, a to vína z Itálie, konkrétně z Veneta a Trentina. A moje maličkost představuje na festivalu vína z oblastí francouzských vinohradnických, to znamená vína z oblasti Alsaska, vám tady dneska představíme, z oblasti Languedoc-Roussillon, z oblasti Rhône, anebo taky z oblasti legendárního Pinotu Noir, a to z oblasti Burgundska. Přeji vám příjemnou zábavu a doufám, že se příští ročník zase na tomhle místě uvidíme.